Čau lidi, já jsem Dominik a budu natáčet let's playe. Nebudu natáčet sám, budu natáčet spíš multiplayer, ale tyhle singly budou taky. Převážně budu natáčet s hráčem Nightmare.cz, na který se určitě podívejte, má super videa. A dejte mu určitě odběr. Mně taky, když se vám bude líbit videa. Ano, a tady jsem teda v singlu světě. A půjdu si někde najít nějaké místo, kde by se mohlo začít žít. Takže určitě už jsem začal s Nightmarem natáčet Skyblock, který je celkem sranda tam. Co podívejte, hlavně náš speciál, to je, že tam děláme parkour na jednom eventu. Nic jsme teda nevyhráli, ale je to fakt sranda. Takže tady někde bychom se mohli zabydlet, sakra. Kdyby se to tady vyrovnalo, tak určitě, ale nevím. No, nejdřív půjdu na dřevo, to je pravda. Tak. Já nevím, proč zrovna musím začínat v zimním biomu, to nemám moc rád. Kdybych jsem začínal někde na louce nebo u džungle, tak to bylo teda lepší. A tak to je jedno. Tak. Kde tady určitě ještě nějaký strom bude. Tamhle jsou. Dělám si krafťák. Takže tohle budu natáčet tak jednou za týden. Já se fakt věnuju těm společným videím s někým. Že samotného mě to prostě zase tak moc nebaví. Chtěl být nějaký zvířata. Jestli se tady někde kolem, jo, mám savce. Jo, tady se zabydlím. Na nějakou dobu. Možná na furt, nevím. Tak. To je dobrý. Každý video bude mít zhruba 10 minut. Na čemž tohle je jenom úvod. Tak nevím, jak dlouho budu natáčet, ještě chvíli. Ale nějaká jeskyň se bude hodit. Tak. Krávy. Tady položím základní kámen, spíš krafťák. Hrdost. Ježiš.
nepřemýšlím. Teď na tak. Krumpáč a sekiru. Ještě jak tady můžu nechat, stejně se za chvíli vrátím. Tak. Tam je dokonce skýň. Single playery moc nehráju, ani jsem nikdy nehrál, ale můžu to zkusit, že? No, když půjdu do té vrchní, tam víc světla. Jinak mám stažený lifehack i X-ray, ale nebudu ho používat, protože single playeru je to na nic, ještě k tomu, když jsem to chtěl točit, tak to by bylo úplně strašný, ale to je jedno. Máme tu, jak jsem to tady viděl. No, snad to přežiju. No, skočím do vody. Ale dýně, výborně. To se hodí. Z toho bude 4 semínka. Super. A tak teda my se pomalu rozloučíme. Těším se na vás v příštím díle, který bude teda delší. Takže čau.